Hola amigos, zdravím vás, tady vítám se u dalšího dílu už druhého ze hry Unfair Mario. V minulém díle myslím si, že jsme skončili někde tady, akorát, nebo spíše tady, prostě myslím si, že jsme ale třetí level dokončili, ale myslím si, že to vůbec nevadí a nebrání to ničemu. A vůbec ne tomu, abychom si to, když už tak zkusili znovu, aspoň víme, kde co je. Já jsem zdravý. Ne, počkej, my jsme to možná nedokončili. Jo, tady to padá. Ok, 130, jo, takhle, ono se to nevynulovalo. Takhle, tak, tady se zastavím, tady půjdu takhle a jsme na checkpointu, nice. Jo, a tady jsou ty debilní tyhle ty tvorové. My si musíme, že jo, my jsme nějak skákali mezi ně, nebo něco takovýho, takže já to zkusím znova. Což mi asi jen tak nevíde. Jasně, takže my musíme nějak skočit mezi ně, říkám. Do prdele. Tam to musím přeskočit, ok. Takže oni musí jít sem. A já to musím přeskočit a tam, jo jasně, ne, no nějak to dáme. Takže takhle, takhle, ok, to by bylo v pohodě, takhle. A tady je to tohleto, nice. Tak tohleto jsme věděli, takže tohleto bylo celkem easy zatím. No dobře, ale teďko nastává level, který jsem nikdy ani neviděl. O, ty debile, co to je? To jako myslíš vážně. Hej, jako vážně. Asi debil nebo jo? What the fuck, kámo, jako jak to mám udělat asi? Oni nejsou normální, vám říkám. No jasně. Ty vadiť, ale tohle to nejde. Dobře, tak tady už to začíná být trošku so hardcore. Jasně. Proč utíkám pryč, jako děláš si srandu? Jo, on mě zabije, tak jako co děláš? Cože? Next level? To si dělá srandu, ne? Tak to je svině, tohleto, ty vole. Ok, dobře. Jo, dobře. To není dobře. To vůbec není dobře, protože tam je kostka a my si ty kostky musíme vyhnout. Takže já to, ne, neudělám to jednoduše. To v Mario to nejde jednoduše, teda aspoň ne v tomhle. Já už možná vím jak. Musím takto sem dolů, těsně pod to. A takto to musím přeskočit, že by. Teď se bojím jít nahoru. Bojím se jít i sem nahoru, protože tam to padá přesně tak. Jasně, hejbající se kostka je nebezpečná kostka. To je jas... Tam jsou osny. To je přece jasný, hejbající se kostka je nebezpečná kostka. Ostny tady jsou všude, madam. Ok. Ne, v pohodě, v pohodě. Já jsem v pohodě. Já jsem dobrý. Já nevím, co se tady řeší, jako. Mario není vůbec rageovací hra. Já jsem Mario měl rád, ale teď už ho nemám rád. Tak, jak mi to teď tady to... Teď tam to nepadalo před chvilkou, nepadalo to tam. Já jsem to tam viděl, že to tam nepadalo. A tady byly ostny. Prdele. OK. Ne, to není OK. Tam to nepadalo, tady jsou ostny. A what the fuck, man. OK, takže takhle, dobrý, tady to padalo, o, dobře. Jo, musím se vyhnout kostce, to je mi jasný. Ne, já tam nesmím skočit, ale co mám teda dělat? Co mi udělá ten kámen? Já zkusím něco, ten kámen zkusím třeba nějak rozdráždit. Protože už aspoň víme, jak tak zhruba plus minus na to. Co mi to udělá ten kámen? To si děláš srandu, tam je normální cesta, jako, nebo co? What the fuck, když tam... Já jsem padl do země, v pohodě, mě zranila zem normálně, po který tady skáču úplně, v pohodě tady chodím pod ní, ale ona mě tam prostě zraní, zabije teda, ne zraní, ale zabije rovnou, no tak to je vážně neférovej Mario tohle, ale co teď kámo, co my s tím uděláme, no zkusíme třeba skočit takhle, ne, nevěřím, kecáš, co teď, nevím, shit. To bylo špatné, toto špatné rozhodnutí. Teď tam ale to ne, jo, tam musím asi skočit přesto. Takže tady přesto musím skočit a tady co? Nice, nice. Jo, jsme tam. Jo. Já se miluju. Jo, ona tam ještě hýbala se jedna kostka, dobře. OK. What the fuck? Co to je, kámo, za level, tady nic není. Jo, aha, dobře, tak už se to tam začalo objevovat. Takže já tady budu radši takhle skákat, nebudu nic řešit. Jo, a tam je, jasně.
Takže, jo, jasně, takže já už možná vím. Nevím. nevím, netuším. Takhle skočím, jasně, a tady musím dolů a tady musím takhle. Tam nemůžu, protože tam je totiž osten. OK. Tady je taky osten, ale při chvilku tam ještě nebyl. Tam to padá, ale taky to tam při chvilku ještě nepadalo. What the fuck, man? Hej, prober se ale trošku, Mario, jo, prosím tě. Tak. Jednou padáš, po druhý nepadáš, po třetí už se padáš. Ty vole. V pohodě. Já jsem v pohodě, já nemám vůbec žádný problém s Mariem. On je jenom totální kripl, protože mě nechce nechat pustit dál. Jenom totální kripl, ale to je tak všechno, co proti němu mám, jako. Jinak já jsem ho měl rád. Teď už ho nemám rád, protože prostě už ho nemám rád. Vole, ale jakože mohl by si mě pustit dál. Ale koukejte, teď když jdu, tak to tam padá. A teď koukejte, skočím na tom samém místě. Jdu a najednou tam nepadá. Nepadl to tam, vůbec to tam nepadá, tak já nevím, Mario, hej, pamatuj se, prosím tě, aspoň trošku do prdele, já na to zapomnu, že to tam vždycky padá. Shit. Takže jak my to uděláme, tady můžu dolů, to je jasný, tady můžu sem, to je jasný, tady můžu nahoru, to je taky jasný, ne, tam nemůžu do prdele. Hej, ale tohle to není už možný, tohle to prostě nejde, vám říkám, tohle prostě není možné. Do prdele, tam jsou vlastně, já na ně zapomněl. Ale chápete to, to prostě není možný, teď on je všude, teda respektive on padá všude. Nebo spíš umírá všude. Ale koukejte na to, já prostě tady jdu, skáču, najednou nic a najednou něco, jo, prostě. Prostě easy, jako dobrý, v pohodě, dobrý. Dobrý. Mě to vůbec nedělá problém žádný. Ani trošku malej problém mi to nedělá. Aha, aha, a teď mi prosím vás řekněte, jak mám udělat tohleto, protože když skočím tam nahoru, tak tam je kostka, když skočím sem dol, já už vím jak, no tak to musíš používat mozeček taky trošku, Mikey, to nejde bez mozečku se nikam nedostaneš, jde tak do prdele, takhle a takhle a takhle a tam je osten. Ale alespoň už víme. Tak plus minus jak na to. Tak, vy si jděte, jděte pryč. Já totiž už vím, co mám robiť. Tady toto, tady je to, ne, počkat, já se ještě počkám. Ne, nikdo nečeká. Já jsem měl počkat. OK. Víme aspoň trošku zhruba, jak na to vyzrát. Ale nevíme, jak se dostat dál. Protože to je nemožné, vám říkám, dámy a páni, koukejte a tam to padá. Ne, prostě, jako mě to nepustí dál, vám říkám, mě to nikam nepustí, lede tak do prdele mě to pustí. Já myslím, že tenhle ten díl ukončíme dříve než ten minulý díl, protože tohle není možný. To je nemožný, tohle to je impossible. Koukejte, já je nechám takhle, aby si odstoupili dál, protože to přece mám udělat. Jdu sem, skočím a tam je osten. Ne, tak tam byl teď ten debil, ale jinak tam je osten. Tam je debil a osten, no a tady další osten. Bože, já si tady zničím klávesnici, když tak jako já už ji mám celkem dlouho, jo, teď což o to, ale tam to taky padá. Což o to, ale mě jde o to jako, že si zničím a jako neplánoval jsem si kupovat novou kvůli, ještě kvůli Mariovi. To ani náhodou. Tak, kámo, ty jsi odstup. Ty, bráško, jo, ty jsi taky odstup. A ty, bráško, ty jsi taky odstup. A já mám jít sem. A teď? Co? Teď jdu zase nahoru, protože ne, nejdu nahoru, jdu dolů. Já jsem totiž debil, on mě tam nepustí ani nahoru už. Jako, jak mě to vůbec mohlo napadnout, že mě někam pustil. Tenhle debilní tvůrce. Já to tady rozkopu normálně. Všechno tady rozkopu. Prdele, dělej, jdi dál. Tak. Ne! Co mám teď? Teď jsem ani na něj neskočil. Ani jsem na něj neskočil, do prdala. Ani jsem tam nic neudělal. A on prostě mě zabije i tak, jako what? How about no?
Já tam skočím. Ne, já to je debil, vole. Já jsem taky idiot, já tam nemůžu skočit, zkusit skočit, když tam prostě je ta kostka nahoře, idiotská, mentální, postižená. OK, já doufám, že teď už to prostě dám. Teď už po milionkátých smrtích to prostě musím dát. Ne, to prdá. Teď to není možný. Já tam zkusím skočit třeba mezi ně, třeba mi to vyjde. Třeba takhle, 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 a tam je Vosten, ale už víme, jak na to, už víme, jak se dostat přes tyhle idioty. Dobře, to je jediný, co v podstatě víme teďkon. A ještě přes tohle, no. Tak, ale teď jako tohleto není... Proč? Proč já tohle dělám? Tohle není možné, normálné. Tak, ale ty tam nebyl! Tam ten Vosten nebyl. A tam to padá vždycky, já na to zapomínám. Já už mám sklerózu z toho Mária. Sakra shit. Už se jinak říct nedá. Tak, OK, musím zkusit sem. A tam blbě, protože tam jsem skákat neměl. Absolutně tady taky ne, samozřejmě. Proč bych tam skákal? Teď to je Mario, že jo. Tam nemám, prostě tady je to jenom skákání. Ale v podstatě kamkoliv skočím, tak se to posere. Protože proč ne? OK. Tam ten Vosten ještě před chvilkou nebyl, vám říkám. Tam taky ne! Teď já úplně nevím, co už dělám. Spíš proč to dělám, proč? Tak, OK, takhle, ne, takhle blbě. Tak já to zkusím, já nevím jak. Ti to jsou jenom idioti, normální mentální, kriplové to jsou. Nic jiného než já. Tak, takhle, takhle ne. Ty vole. Proč? Ne, tam to padá, tady to padá, všude to padá, všude tam jsou vosty, všude to padá, všude tam jsou ty jejich nestvůry, příšery. Já si myslím, že tady to můžeme utnout, ta série končí, taková miniserie, já už na to nemám nervy, nemám už na to náladu, ani prostě nic na to nemám, tohle to není možný udělat. Jestli to někdo udělal na světě, tak ho uznávám za svýho prostě velitelů a všecho. Prostě tohle to není možný udělat, je to nemožný, je to debilní Mario, je to debilní hra a já se s vámi loučím. Adios.